Dámy a pánové, naším dalším hostem je Matyáš Trojan. Matyáš, já musím zmínit na začátku, my se z toho filmu tady nevymotáme, protože vy jste z rodiny Trojanů, producenta Trojana, syn pana producenta Trojana. Ale vy se věnujete pánský kosmetice, což mě zaujalo. Herectví mě jako minulo, nebo... Ne, to jsem nechtěl probírat ani. Já právě obdivuju to, že děláte pánskou kosmetiku. Já jsem vždycky totiž chtěl dělat kosmetiku, ale dámskou. Jak to? Protože jsem říkal, že nikdo neutratí peníze tak ochotně jako ženy za kosmetiku. Jo. Já jsem to párkrát zažil na vlastní kůži. To já jsem si... Jakmile tam dáte anti-aging, tak je to rovnou prodaný. Tohle já jsem si myslel taky, samozřejmě. No. Udělal jsem to, ten projekt i tak. A zkoušel jsem si, že dokonce jako jo, jsou ochotní za to chlapi utratit peníze. No ale vy to děláte s pánskou kosmetikou. Pánskou, no. No to je pánskou. Podle mě daleko těžší. Je. Protože ty ženy, oni dostanou takový porudlej výraz. To, kolik to stojí, se zeptá už přitlumeným hlasem. Protože je vidět, že jí to bude jedno. A většinou se pak otočí na manžela, jako že by si to chtěla koupit. Aha. A odchází s tou krabičkou toho krému. Já vždycky snil o tom, jak tam dáváme nějaký sádlo za 4 koruny. No. A tam dáme to anti-aging a fotku, jaký je úplně našponovaná. To jste absolutně pochopil jako celý tenhle biznis. No, nikdy jsem nebyl schopný blbec to zrealizovat, no a pak se namážu indulanou a jdu si lehnout. No. Ne, ale počkejte. Kdybych byl chytrý, tak udělám taky dámskou a vydělávám hrozný prachy, protože vy jste to přesně popsal. Jako, jo. Když ne, chlapi, to... pozor, chlap je nejhorší zákazník, je český chlap. No to jo, to říkáte správně. No to je. A proč to má to tady taky? To já chci, aby tam mělo USBčko, ono to nemá SDčko a tyhle ty buzerace, co všechno to... Ten plast, on křupe. Oni u mobilu píšou praská, když ho bereš do vrtule, tak praská. On si koupí mobil a dělá s ním takhle, říkám, on to praská. Takže pro český chlap je nebezpečný něco dělat, což děláte vy? Tak my jsme takový remcelové trošku, všechno jako... Ale vy děláte teda pánskou kosmetiku, to znamená, prosím vás, to je vlastně moderní, protože já, když jsem byl mladý, tak žádná pánská kosmetika nebyla, nebo to patřilo mezi maziva automobilů a takový... Nebyli odvoleje, když to... Tak každý si musel trošku pomoct sám. Já vím, že mi děda třeba vyprávěl, že používal jako místo pomády vodu s cukrem do vlasů. No. A v té době, když jste se navonil, nebo něco, jak se to považoval za zženštilý, protože chlapi se vytahovali tím, jak smrdějí, což bylo teda taky mučivý, Některý smrděli opravdu obdivuhodně. A když chlap smrdí a ještě na to hrdý, tak je to zvláštní moment, ale... To je pryč dneska, že jo? Dneska už ty mladý takový nejsou. No, ty mladý ne, ale pryč to není. Pryč to není? Pryč to není. Ale jak říkáte správně, že ten trend je jako trošku jiný. Už je jiný. A teda pánská kosmetika, jenom aby... Já vám ji předám, protože byste jí mohli... No já vám ji předám, to je jenom část, ne? Ne, tohle je celá naše... celá řada. Produkt. Všechny ty produkty. Jo, to máte krásně. Oni všichni to balí jako Apple už dneska. Oční krém konečně. Já jsem si všiml, že už se vám začíná dělat takový drobný vrásky kolem očí. No. Vopra, a tak to musí být z minulýho týdne. To musí být z minulýho... A teďko jenom, abyste mě to vysvětlil, takhle, my to máme doma jednu místnost, kde jsou samý takový krabičky, to je Ivanky tam. A pak máme druhou, tam má zase oblečení, já mám jedno šuple... kde mám trenky, ale když je to oční krém, tak to si natírám kolem očí. Je to tak? Není to jako naječný zrno dovnitř. Nedoporučuje se to. Ale, co to je za divný otvory? Jo, takhle. Ne, já ho zkouším, jenom jestli na něj nebudu alergický. A když se to také dám pod oči, tak mu se to natáhne do rána? Jako vyměněnej budete. Jo? No. Abych neměl stíny. No, ale dobrý, tak dobře, to, co tak se to... vám objevilo minulej týden, teď už zmizelo, no, tak to je fajn. No, úplně cítím, jak to tahá.
Ale akorát nevidím, ale to nevadí. Mám to takový rozmazaný. Jo, jo. A pak tady je peeling, jo, to je jasný. To je vlastně obdoba, jak je na patu ten shooter. Tak tohle je jako na zbytek těla? Ne, to je taky na obličej. Na obličej, já nemám co si pílovat. Tohle všechno je na obličej. Počkejte. Já mám oční krém a noční krém, to se splete. No proto... A dám si na noc oční a ráno si dám noční a půjdu slepej ven. No tak proto tam máte ty zvířátka, abyste si nesplet, jo? Jo, tady mám sovičku, ta je noční. A tady je orlík, nebo co to je? Poštolka. Co to je? Tenhle? Sokol. Sokol. Já ho blbě vidím, víte? Já jsem přišel v obrázky i se zrakem, ale dobrý. A tenhle noční, to vždycky jsem čet, u těch dámských noční. A říkal jsem si, čím, jako, co je potřeba v noci pro tu kůži? No, tak ta kůže hlavně potřebuje hydratovat. Ona potřebuje hydratovat. No. Hydratovat je jako zavodňovat, ne? No. A tohle si dám večer, abych byl ráno hebonkej. Hebonkej. A budete zářit ráno úplně. No dobře, a teďko já teda si dám na noc noční. Uh-huh. Budu pinkat. Uh-huh. Ráno vstanu. A mám si to nějak sundat ráno, nebo ho on doskne? Ne. Nic. Základem je vždycky si tam v obličeji umejt, že jo? To je úplně to nejdůležitější, co musím dělat. To ale jsem už dělal. No. Takže ráno si, přestože mám noční krém, tak se umeju. No ráno se umejete, no. No smeju ho. Jo. A dám si tak on, to denní si, krém. To si nepředstavujte, jako, že tam zůstane nějaký film nebo nějaký... No tak, ale stojí to prachy, no tak je divný pak ráno to zase dávat pryč, ale to je no. Já si dám ráno denní. Mm-hmm. To je na jakýkoliv den. Mm-hmm. No ne, že není víkendovej nebo nějaký. Nebo před návštěvou. Jako ideálně každý den. Každý den. Mm. A teďko tady je mycí krém. Mm-hmm. To je velký. Mycí je jako místo mejdla? No, jo. Ale na obličeji. Jak na obličeji? Jenom na obličeji? Není úplně vhodný používat normálně kostku mejdla na obličeji. No to ne, no. Mm. Ale ten mycí krém můžu použít na celé tělo? Můžete jako cokoliv použít, jako vy si můžete dělat, co no chcete. Dobře, nebudu si dávat oční krém na zadek třeba, že? Jako, kam bysme došli, hele? Ale můžete. No můžu, no. Teď jsem chtěl říct, že to bych pak z prdele viděl. No. Ale... To nemůžu říkat, protože to je sprostý, rozumíte? No, ale každý krém si můžu dát kam chci, no to je teda poměrně zdrcující informace na závěr. Tak já si budu říkat, teď se opíluju, pak si dám oční a pak denní, jo, třeba ráno. Ráno bych začal tím, že bych si smyl obličej, umyl si ten oční, malinko bych se přepíloval. Můžete, no, jednou týdně. Jednou týdně, dobře, tak se přepíluju, pak... Ne, neřík bych si dal mycí krém a pak peeling. Nejdřív peeling, pak... Nejdřív peeling, jo, ten umeju, protože na mě budou ty drobky kůže. Nemůže se stát, že se jako hodně oškrábnu? Abych nevypadal jak desetiletý kluk potom. Potom peelingu. A prosím vás, a teďko třeba... To jsou všecko mycí krémy, jo. Ale co, třeba bych se chtěl promastit trošku. Co tím myslíte? No určitý části těla. Bych si chtěl promáznout. No ale za jakým účelem byste si chtěl tu... Za účelem dobrý funkce všech orgánů. No počkat, před chvilkou jste říkal, že si to nechcete mazat nikam, jako třeba na zadek a teď... No jako na zadek bych taky něco chtěl, tady nic nemá. No. Jako tak... přece si na zadek nedám peeling. No tak co si chcete promazat? No dejme tomu, tam, co jste zamířil, no ale tak oční krém si tam nebudu používat, jo? Ne. Řekl si, jak si... Bavíme se o vašem zadku furt.
O zadku jakýmkoliv. Ne, o vašem, tak... Zadek jako takovej, tak na noc, že bych zadku dával na noc noční krém, asi zbytečný, ne? Co? Já bych si zadek nechtěl vlhčit na noc. Tak ono u některých lidí je trošku těžký poznat ten rozdíl mezi zadkem a obličejem. A... Jo takhle, takže bych si dal denní krém na prdel, u mě to nehraje roli. Vy jste mi to dobře vysvětlil. No dobře, tak já už bych sebe opustil. A jak to funguje? Tak ty mladší už si to kupujou. No. Jo? No. Protože oni dneska, ty mladí muži, se hodně udržujou, že jo? No, tak je to celý takový životní styl. Je to a nejenom obličej samozřejmě, ale žít zdravě. Žít zdravě. Dobře se stravovat, sportovat. Všechno, no. No. A nepodmíněný příjem a všechno. No. A... to je velký rozdíl proti těm předchozím generacím, protože ta kultura byla nepoměrně horší dřív. No, ale tak vy jste závislí na těch mladých, teda v těch prodejích, nebo starší taky občas přemluvíte? No, přemluvím docela vtipná situace se stala v neděli, kdy mi volal, nevím, jestli to můžu říct, rešeršista. No, a to když tak ho vyhodíme hned, no, co říká? No, já nechci mu zavařit, ale on mi volal a říká, pane Trojan, já jsem o vás toho moc nenašel na internetu, pojďme si popovídat chvilku. Jo. A tak se mě ptal, jako pánská kosmetika, on je tady taky trošku starší ročník. Jo, já vím, který to je, no. No. A tak říkal, pánská kosmetika, to jako mám používat nějaký make-up nebo co? A já říkám, ne. Povídali jsme si asi 3/4 hodiny, takže i takovýhle starší ročník jako se nechá přemluvit k tomu, aby o sebe pečoval. No tak, to víte, tonoucí se stébla chytá, ale... No ne, tak já jsem mířil k tomu, že to je všechno noční, denní, mycí, ale anti-aging, což já považuji za základ. Protože to je to, co je magický slovo prostě. Tenhle biznis je pln, jako prošpikovaný hroznýma kecama, to fakt není... To nemáte rád, anti-aging? Nemám moc rád jako slibovat nějaký jako úplný nesmysly, to ne. Já vás chápu, ale jako je to, lidi to hypnotizuje úplně. No, jako asi ženy to možná... No, ženy určitě, no. Anti-aging, no. No, ale tak můžete vzít ten mycí a napsat mycí krém závorka anti-aging taky. Mm. A oni, některý chlapi, taky na to vlítnou, takový ty, co chtějí být pořád mladý. Ale na druhou stranu, tak vy, když jste to vyvíjeli, tak jste to dělali s nějakýma lidma tady v Česku, kteří tomu rozumějí? No, nebo jasně. Celý ten projekt je 100% český. No. Jo. A to jsou lidi, co jako... To je, rozuměj. No, víceméně je tam jedna hlavní vývojářka, která se tomu věnuje asi 25 let. Aha. S tou se člověk spojí, řekne jí nějaký svůj nápad. A ona řekne, jaký suroviny třeba. Tak. Ona, přesně tak, ona řekne, jaký suroviny a tak dále. Tak a potom se začnou dělat vzorky. No a potom víceméně je to proces jako zkoušení na sobě, na kamarádech, na... Jo. Když přijde druhý den takhle, tak vidíte, že je tam chyba někde. Přesně tak, tak to trošku změníme. Tenhle oční se nepoved a tady koukám, tady je, dokdy to jako vyprší, jo. To je tak, to ze zákona tam musí být, no. To tam musí být. No a kdybychom teďko si měli říct, co z toho je podle vás jako největší pecka? No takhle, kdybych já měl používat jenom jeden ten produkt, tak jako pro mě nejdůležitější vždycky mít ten obličej čistý. No to pro mě taky. No. Ten mycí, jo. No, a pak ten denní krém. To je takový základ. Mycí a denní. No. No, a ten mycí, to znamená, že když použiju ten mycí, tak nemusím brát mejdlo nic. Umeju se tím krémem? No, v obličeji, jo. No, já vím, no tak v obličeji. No. No. To znamená, dobře, a jak dlouho mi to vydrží? Tohle tak na 2,5 měsíce. Na 2,5 měsíce? Mm. To si tak jenom malinko šprknete? No. Ono se to dobře roztírá. A vy si to pak stáhnete vatičkama, nebo co? Ne. Abych chtěl, my máme doma všude. Ne. To nechte na někom jiným. Ne, normálně to omejete vlažnou vodou a je to. Jo, a mě by bavilo, že bych taky dělal doma. Takže já si vždycky připadám bezcenej vedle těch... Jak to? Vedle těch žen. No, ty ženy vždycky dělají teď tu nádheru, jako takhle ošetřím a to...
A já šišišu. No, a to je správný přístup, to je přístup 99% chlapů, tak tam jako je prostě, že to tam člověk nechce v té koupelně trávit no. víc času, než musí, že jo. A vy taky ne? Ne. Ne? Ne. Takže vy si dáte ráno myčák a jdete, jo? No. Tak to je dobrý. A tohle mi dáte jako? No, po těch fórech nevím, no. No hele, my to můžeme všechno vystříhat z toho. Já se trošku, no ne, používejte to samozřejmě, jo. Mně se to líbí, že děláte pánskou kosmetiku, protože to je takovej nápad. To myslím, že tady za stolik lidí v Česku s takovou věcí nepřišlo. Zvenku, jo, nebo to je pravda, dělá, že jo. Tak vždycky na západě trošku, že jo, s tím začnou a začnou. Ale tady myslím, že moc lidí a jako také nově, nebo nějaký firmy, co udělají kosmetiku, tak si k tomu ještě přidají. Tak to se mně líbí a myslím si, že to je vlastně odvážný z hlediska podnikatelského. Děkuju, že to říkáte, to je moc milý. No, tak já se tím budu krémovat a diváci sami uvidí, jak jim budu mládnout před očima. Matyáš Trojan! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanoubu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.